Tak, tentokrát jsme ve spojení s Martinem Cvičkem. Martine, dobrý den. Dobrý den. Výborně, slyšíme se, vidíme se. Jenom chci říct, že Martin je spoluzakladatel společnosti 24 Vision a chtěl bych poprosit Martina, jestli byste mohl kratičce říct, co vaše společnost dělá. 24 Vision je startupová firma, která se zabývá kontrolou kvality pomocí umělé inteligence a zaobíráme se primárně koncovou kontrolou kvality, to znamená dříve, než výrobek opustí výrobní linku, tak umělá inteligence zajišťuje tu kontrolu a říká, jestli může jít k zákazníkovi nebo ne. Bezvadné, pardon, zeptám se jenom, kdy je teda vhodné použít umělou inteligenci právě pro oblast nesmírně důležitou, kterou je řízení kvality. Takové typické příklady, kde je vhodné nasazení umělé inteligence s pomocí vision systému, protože u té kontroly kvality se bavíme většinou o vision systému, tak jsou to právě situace, kdy řešíme nějakou opakovanou kontrolu, sériová výroba, typicky je to automobilový sektor, kdy se kontrola provádí stereotypně, monotónně, je náročná na soustředění a na druhou stranu vyžaduje celkem vysoké nasazení třeba v počtu kontrolovaných bodů nebo i v rychlosti, s jakou ta kontrola musí být prováděna. Co je zase nevýhodou té umělé inteligence, že pořád ještě nemá takovou mozkovou kapacitu jako člověk, nemá tolik smyslu jako člověk. A při té kontrole kvality s pomocí vision systému se bavíme jenom o jednom smyslu a tím je zrak. Tak taková definice je, že my musíme vědět, co máme kontrolovat. My musíme být schopni té umělé inteligenci říct, co je ten požadovaný stav, ať už dobrý, správný, anebo špatný. Můžete schválně uvést nějaké konkrétní příklady, které jsou vhodné právě pro kontrolu kvality pomocí umělé inteligence? Tak já už jsem zmínil takový typický příklad, je právě automotive sektor, kdy v automotive sektoru je vysoký požadavek na velkou kvalitu a navíc se tam výrobky vyrábí v velkém taktu, kdy výrobek jede na lince co pár sekund a další. I u komplexních aut se bavíme o čase pod minutu. A další faktor je, že ty výrobky jsou většinou v jiné konfiguraci. Když si vyobjednáte auto, tak ta objednávka putuje ať už do těch koncových výrobců OEM, kteří vyrábí auta, u nás je to Škodovka, Hyundai nebo Toyota, ale i do těch jejich dodavatelů. A jestli si představíte linku v takové Škodovce a podíváte se na linku, kde jsou dveře, tak na té lince jsou téměř každé dveře v jiné konfiguraci. A to všechno dohromady dává velké požadavky na tu kontrolu kvality, kdy ten operátor nebo ten quality manager, který má zkontrolovat konkrétně třeba ty dveře, dříve než jsou přimontovány na auto a to auto je hotové pro finální kontrolu a putuje k zákazníkovi, tak na těch dveřích musí v krátkém čase zkontrolovat desítky různých oblastí a navíc být připraven ještě switchovat mezi těma různýma verzema těch dveří a zkontrolovat vždycky tu správnou konfiguraci. A to je třeba typický příklad, kde ta umělá inteligence nám může velice pomoct, protože jsme schopni té umělé inteligenci říct, co má kontrolovat a ona využije ty své výhody rychlosti, switchování a té monotónní práce stroje pro tu samotnou kontrolu. Teď si představte, že bychom chtěli začít využívat umělou inteligenci, chtěli bychom ji začít implementovat. S čím bychom měli začít? Co by bylo vaše doporučení? Tak a zase zásadní věc je si říct, co máme kontrolovat a možná i někdy proč. Když si uvědeme příklad, kdy najmeme nového pracovníka do třeba pivovaru, výroba piva, a v tom pivovaru se vyrábí pivo rovněž na nějaké výrobní lince, na které putují láhve, ty se dají do bedny a dříve než tu bednu dáme na paletu, tak ji chceme zkontrolovat. Jestliže ten pracovník přijde, nový, nezaučený, postavíme ho k té výrobní lince, tak asi nám něco zkontroluje, ale určitě to nebude stoprocentní a budou nám vycházet nějaké zmetky. Důvodem je, že ten člověk nedostal instrukce. Neřekli jsme mu, že v té bedně má být 20 lahví, že má být takové víčko, taková nálepka, že všechny lahve mají být v nějakém souladu a že například i ty lahve musí obsahovat to pivo a musí být plné.
Podobné instrukce my potřebujeme dát i té neuronové síti. To znamená, musíme jí dát nějaké příklady, exemply, tak, aby se měla z čeho naučit a byla schopná následně tu kontrolu provádět. Proto vždycky začínáme tím nějakou definicí toho, co je problém a co potřebujeme kontrolovat, aby jsme věděli, jak v tom nasazení pokračovat. Děkuju. Většinou, už jsme o tom taky hovořili v předchozích vstupech, pro učení té umělé inteligence je zapotřebí stovky až tisíce příkladů, jsou to ty datasety, ale jakým způsobem vlastně se ty datasety, ty příklady dají pořídit? A datasety je asi nejnáročnější práce v implementaci neuronové sítě. A jak už jste zmínil, když se bavíme o učení neuronové sítě, tak je to jako narozené dítě, které prostě přijde na svět a teďka se postupně získává nějaké vjemy, sleduje prostředí, sleduje různé tvary a ty si postupně ukládá a nějakým způsobem buduje to vědomí. U umělé inteligence je to podobně, když máme nějaký neuronovou síť nebo model, který chceme nasadit, tak v podstatě začínáme na té úrovni toho narozeného dítěte. Aby jsme nemuseli čekat těch x desítek let, než si ty vědomosti vybuduje, tak se používají metody tzv. Transfer learning, kdy pošleme tu neuronovou síť v uvozovkách do školy a naučíme jí ty základy. Naučíme jí rozpoznávat aspoň nějaké základní tvary, rozeznat hrany, tak, aby jsme na to mohli navázat. Následně potom tu neuronovou síť jsme schopni už dotrénovat s menším počtem těch příkladů, s ne tak velkým datasetem, tak, aby byla nasaditelná v té dané produkci. A když se bavíme o těch datasetech, tak jak jsem zmínil, je to skutečně náročná činnost. Pokud řešíme kontrolu kvality existujících komponentů, takzvanou konfigurační správnost, když si uvedu příklad třeba dveří, na kterých chceme kontrolovat, jestli mají správné komponenty všechny čtyři dveře nebo mají správnou barvu, tak jsme schopni tyto datasety pořídit ve výrobě, kdy se nainstalují kamery v té výrobě a nějakou dobu snímají a ukládají si ty snímky. Horší příklad je, když potřebujeme pořídit datasety s chybama, například škrábance, praskliny nebo díry, které nejsme schopni získat té výroby, protože jich tam tolik nebývá, nebo těch erorů tolik nebývá na to, aby jsme byli schopni natrénovat tu neuronovou síť, tak ty potom musíme a nejsme schopni třeba přijít do té výroby a šroubovákem poškrábat ty dveře, tak ty musíme nějakým způsobem třeba simulovat anebo používat argumentaci pro nějaké umělé vytvoření těchto datasetů. Tam můžeme zase narazit na problém, kdy umělé vytvoření datasetu může nějakým způsobem ohnout to finální vyhodnocení té neuronové sítě. Takže ideální je, když jsme schopni zkombinovat ty reálné datasety, reálné fotky s tím umělým vytvořením a tím pádem dát dohromady nějaký ten dataset pro natrénování té neuronové sítě. Takže ve své podstatě, když vás poslouchám, tak toto by se dalo použít u té kontroly kvality téměř u všech produktů, které jsou vyráběny na výrobních linkách. Tam nejsou nějaká zásadní omezení. Víceméně nejsou, tak jak jsem říkal, pokud to splňuje ty parametry toho, že ta výroba je stereotypní, to znamená je nějakým způsobem sériová, to znamená na té výrobní lince jedou ty produkty za sebou a jsme schopni definovat, co je na tom produktu dobrého, popřípadě, co je na tom produktu špatného a na základě té definici si vytvořit ty příklady a na těch naučit tu neuronovou síť, tak určitě se dá toto použít. To, co zajímá každého, kdo třeba má k dispozici nějakou takovou výrobní linku a chce právě použít umělou inteligenci na kontrolu kvality, jak rychle třeba je možné tyto principy zavést do výroby? Nebo jak je to náročné? Jo, tam narážíme na jeden fakt, že tak, jak už říkala kolegyně v minulém příspěvku, když zavádíte umělou inteligenci nebo jakýkoliv automatizaci do výroby třeba aut, kde zastavení linky na hodinu stojí stovky tisíc euro, tak musíte být velmi obezřetný a ten systém musí být samozřejmě vysoce stabilní.
A my se pohybujeme převážně v tom automotive sektoru a můžu říct vlastní zkušenosti, že implementace je skutečně činnost na několik měsíců. Samotné natrénování neuronové sítě, samotné vytvoření toho systému je záležitost určitě týdnů, ale velký problém je potom implementace do toho reálného provozu, kde musíte řešit další aspekty, jako je bezpečnost, jako je nějaká manipulace, automatizace, tak, abyste minimalizoval tím nasazením té umělé inteligence, výpadky té linky, anebo i spolehlivost toho jejího provozu. Když jsme u těch možností implementací, samozřejmě se mnoho lidí ptá na tu finanční náročnost. Jestli můžete říct z hlediska toho, jak vůbec finančně náročné je zavádět nějaké tyto prvky a s jakou můžeme třeba počítat návratností? Ta návratnost a finanční náročnost většinou se počítá na základě toho, co v té výrobě ušetříme. A jelikož to je většinou činnost, ta kontrola kvality, která, jak jsem zmiňoval na začátku, stereotypní, monotónní, náročná na soustředění, tak v dnešní době je celkem náročné sehnat pracovníky, kteří tuhle tu kontrolu kvality provádí. To je první aspekt. Druhý aspekt je, že jestliže řešíte nasazení kontroly kvality na lince, která běží 24/7, tak ušetřením jednoho nebo dvou pracovníků na jedné směně máte 8 až 10 lidí vlastně na těch třech směnách, tak to už jsou hodně velké peníze. A jestliže my se zaobíráme koncovou kontrolou kvality, to znamená na té finální distanci té sériové linky, tak tam se většinou bavíme o několika lidech. Takže tam ta návratnost a úspěšného zavedení té umělé inteligence pro kontrolu kvality a začíná už v řádech několika měsíců a vždycky se zvažuje, jestli je efektivní, když řekneme, že se jim vrátí ta investice do roku nebo maximálně do dvou. Martine, máme tady jeden zajímavý dotaz a to teď jste mluvil opravdu o tom, že to jsou jaksi velké série automatizované činnosti, výrobní linky. Jestli je třeba něco z toho použitelné v malých středních podnicích, které velmi často dělají malosériovou nebo dokonce kusovou výrobu. Čili můžeme si představit nějaké využití této umělé inteligence i za těchto podmínek? U kusové výroby to může být problém, protože tam ta návratnost samozřejmě je daleko delší. Nicméně, pokud se jedná o nějaký specifický prvek, například řešíme s naším partnerem, který řeší kontrolu letadel nebo kontrolu třeba křídel letadla pomocí rentgenu a nad tím běží nějaká umělá inteligence, která vyhodnocuje ty obrázky a říká, jestli to je v pořádku nebo ne, tak třeba tahle ta kontrola, která jiným způsobem není možné provést, tak samozřejmě může mít opodstatnění. Ale ve všeobecné rovině spíše se bavíme o skutečně sériové výrobě, o výrobě, kde je ta četnost opakovaná a kdy je dosažena nějaká rychlost, která nám na druhou stranu může omezit působení toho člověka, ale pro tu umělou inteligenci samozřejmě je v jejich silách provádět tu kontrolu kvality. Tak spíše bych se asi zaobíral tím nasazování té umělé inteligenci pro tu sériovou výrobu, než pro kusovou nebo jedinečnou výrobu. Já tady mám ještě dvě otázky poznamenány. To zapojení umělé inteligence do výrobního procesu, co ještě obnáší a jak tam vůbec funguje, jestli v krátkosti můžete zmínit? Mm-hmm. Tak v krátkosti, když máme už hotový vlastně ty střeva, hotový ten engine, vyhodnocovací jednotky té umělé inteligence, tak minimálně tři věci, které potřebujeme pořešit, je nějaký vstupní trigger. Když si představíme výrobní linku, kde na té výrobní lince máme na konci to kontrolní stanoviště, tak z té výrobní linky potřebujeme mít informaci o tom, hele, já jsem ten výrobek a jsem na kontrolním stanovišti, teďka můžeš provést tu kontrolu. Ideální je, pokud ten výrobek o sobě řekne ještě, já mám na sobě modrou bundu a červenou čepici, to znamená, charakterizuje, jaký to je typ.
Jakmile tyto informace dostaneme, získáme vlastně ten vstupní trigger, tak potom se rozeběhne celé workflow té vlastní kontroly kvality a ten engine, ta umělá inteligence začne vyhodnocovat a analyzovat. Druhým faktem je, že když provede tu analýzu, tak potřebujeme tuhle tu informaci o tom, to znamená ten výstup dostat ven, informovat a triggerovat ostatní části té výroby. To znamená, výstupní trigger dále předává informaci o tom, jestli ten výrobek na té výrobní lince může pokračovat, nebo jestli musí být poslán k operátorovi, který ho ještě přehodnotí, protože si není jistý, jestli je v pořádku nebo ne, popřípadě jestli to je skutečně zmetek a je poslán na recyklaci. Dále jsou tyto informace posílány do systému třetích stran, popřípadě na displej operátorovi, kde se mu zobrazuje, co je dobře a co je špatně. To znamená, minimálně, když řešíme integraci do té výrobní linky, tak potřebujeme mít pořešenou tu komunikaci ve směru dovnitř a ve směru ven. A třetí aspekt, třetí artefakt je i to vlastní začlenění a pořešení manipulace, robotizace a popřípadě nějaké bezpečnosti v rámci celého toho systému. Děkuji za ten popis. Snad ještě poslední velice v krátkosti. Máme umělou inteligenci naučenou, otestovanou na testovacích vzorcích. Detekce nám funguje na 99%, ale potřebujeme 99,9%. Co s tím? Tak ideálně, pokud už máme tu umělou inteligenci nasazenou, ještě věnovat tomu nějaký čas, přemluvit toho operátora, který provádí tu kontrolu kvality a domluvit si nějaký 1, 2, 3 týdny, aby byl na té lince a po tom stroji, který dělá tu kontrolu, ještě ten výrobek kontroloval. Tato činnost je důležitá nejenom z toho důvodu, že máme nějakou verifikaci toho, že ten systém je naučený dobře, ale navíc tím, že máme tam toho operátora, tak on je nám schopen poskytnout zpětnou vazbu. On je schopen říct, který ten systém, který ten obrázek byl vyhodnocený špatně a ten obrázek je potom využit na dotrénování, přeučení té neuronové sítě a to jsou vlastně ty nejcennější informace, které doladí tu neuronovou síť na maximální úroveň. Martine, děkujeme mockrát. Krásně jsme to všechno stihli projít. My vás moc zdravíme do Frýdku Místku. Přejeme pevné zdraví a doufujeme i možnost třeba v brzké budoucnosti cestovat do jiných okresů za normálních podmínek. Třeba se někde uvidíme. A ještě jednou děkujeme za to, že jste s námi byla, že jste se podělil o své zkušenosti. Naschledanou. Taky děkuju. Mějte se.